Povídka se jmenuje Stopy ve sněhu. Bylo mrazivé páteční prosincové dopoledne a starý Blažek se právě probudil ve svojí špinavý pružinový posteli. Do místnosti s tapetama, začouzenýma od kamen, pronikalo nepříjemně ostré denní světlo. To asi spadla ta stará deka, co byla jenom tak strčená mezi okny na místo závěsu. Za celý svůj mizerný život nebyl Blažek schopný přivrtat nad okna garníže. Vlastně ani blbou vrtačku neměl. Se zavrzáním postele se posadil a opatrně se hrabal na nohy. Chytl se rukama za hlavu, která se mu motala jako při jízdě na kolotoči. Chaosem v místnosti byl dočista zmaten. No prostě typický kocovinový stav. Potřeboval se rychle vychcat a tak vyběhl ven před barák. Ani obouvat se nemusel. Běžně chrápal v posteli v holínkách. Když rozepínal poklopec hrachově zelených kalhot pozašívaných bavlnkou, zjistil, že je pochcanej. V tom mrazu ho to hrozně studilo na prdeli, rozhlídl se po venku a vychcel žlutý kolečko na čerstvě napadlý sníh. Pak se vrátil dovnitř do baráku převlíknout si kalhoty. Asi tak před 50 lety to byl celkem pěkný barák. Bejvalá nádražácká vechtrovna se zelenýma dveřma a oknama natřenýma barvou na vlaky. Postupem času ale dům schátral a stala se z něj barabizna. Blažek nebyl na práci stavěný, za mlada dělal pomocního dělníka u drah, ale pak to uhrál na invalidní důchod. Dokonce ani ten záchod tam za celý ty léta neudělal. V jedné jediné místnosti stála kuchyň s micákem, pokoj i obejvák dohromady. A za květovaným závěsem byl smaltovaný kýbl na sraní. Na kanapě chrápala jeho žena. Škaredá a nemitá, tak jako on. Vlastně se k sobě hodili, ale za tu řádku let se vyloženě nesnášeli. Ruku svírající nedopitou lahev od vína měla žena svěšenou z gauče dolů. Ta je zas chlastaná, hrozná ženská je to, děs a pěs mít takovouhle starou, co mám já doma. A jakou zas dělala včera v hospodě v ostudu? Mlela samý kraviny, jazyk se jí plet, chlastala rum za rumem a pak tam lezla po vencovi, až jsem jí musel dát facku. No žádná škoda to teda není. Vzpomínal Blažek na včerejšek, pak dostal žízeň. Na lince se válela hromada neumytýho nádobí se zasklejma zbytkama vodídla a v tom nádobí byly ještě natípaný vajgly od cigaret. V oslizlým plechovým dřezu opláchnul jednu skleničku a napil se vody. Fuj, tajbl, zabručel, když polkl a pohlížel se místo vody po něčem jenom k pití, co by se dalo ještě docvaknout z láhví stojících v zástupech všude kolem jeho postele. Objevil asi decku rumu, což ho takhle po ránu mile překvapilo, kouknul se na sebe do zašlýho zrcátka visícího nad dřezem, usmál se bez zubou hubou a říkal si, že by to dneska nemusel být až tak mizerný den. Ksichci vomil studenou vodou zahnětlým hřebínkem, učísnul dozadu štětky šedivých vlasů do ulíznutýho mastnotou samodržícího účesu s pěšinkama od zubů hřebenu. Hodil na sebe zatuchlej vaťák s tmavýma skvrnama mastnoty na límci za krkem a na rukávech a vyrazil ven. Venku podrbal za ušima prašivýho hořecha uvázanýho na řetězu. Z psí misky vyklopil led a dolil mu novou vodu. Na zem mu hodil dvě hrsti granulí. Než nasednul na rozvrzanou Ukrajinu, dožáhnul zbytek rumu, aby zmírnil kocovinu aspoň do chvíle, než dojede na kole k jednotě. Do pokoje s tapetama začouzenýma od kamen prudce pronikalo denní světlo. Stará Blažková si rukama zakrývala v obličej, protože jí to vadilo. Asi zas spadla ta pitomá deka, co jí ten starý vožrala pořádně nepřidělal do prdele. Pomyslela si. Vstala z kanapé, promnula zalepený oči, nazvala důchodky a vydatně se napila červenýho vína. Jak párkrát polkla, obrátil se jí žaludek a mazala se vyzvrace do kýblu za závěsem. Teda většina toho šla do kýblu. Měla jsem si nejdřív aspoň uvařit kafe, povzdychla si, když uviděla tu spoušť, kterou způsobila. Jenomže kamna byly vyhaslí a s takovou kocovinou by nebyla schopná vybrat ani popel, ani třísky naštípat. Ten vochlasta, ten starý idiot, ani mi tu nezatopila, je fuč. Určitě už zas někde se nalejvá hrna i zproklínala, může Blažková.
vybafla poslední startku, šedej, co převázala šátkem, oblíkla tlustou péřovku špinovou od sazí a vydala se do vsi. Když po cestě pomyslela na jídlo, zakručilo jí v břiše. Utáhla si opasek, věděla ale, že nejdřív bude muset sehnat nějaký pití na spravení podrážděného žaludku. Po kapsách ani v hrnku v kredenci už nebyla ani koruna. Ani vratní lahváče už doma nebyly. Na nádraží zrovna projížděla jedenáctka, co jezdí jenom vo všední dny. To si za těch 30 let, co tam bydlela, dobře pamatovala a uvědomila si, že musí být nejspíš pátek. Asi 13. a kolem toho datumu chodí sociálka. Vrátila se proto a podívala se do schránky. Najednou pocítila nefalšovanou radost. Poštovní schránce byla už týden očekávaná žluto-červená složenka. Přišly mi peníze, prospěvovala si. Vypadá to, že dneska nemusí být až tak mizerný den. Přešla koleje, minula nádraží a pospíchala rovnou do vsi pro poštu. Tam mají dneska jenom do 12. U jednoty potkala starýho. Dřepěl na lavičce ještě s jinýma dětkama a chlem dal pivo. U nohy mu stály už dvě vypitý flašky. Po nic se ho doprošovat nebude, to nemá zapotřebí. Nic neřekne o penězích. Akorát by je sebral, až mu dojdou drobný. Na poště vyzvedla svý 4000, šla do hospody na návsi, kde už bylo otevříno. Hnedka ze startu si objednala pivo, polívku s rohlíkem, velký rum, chlastala a ládovala se. U stolu seděla sama. Nikdo si k ní nepřisedl, protože smrdila mourem a močovinu. Hostinská šťouchla loktem do hostinskýho, aby se šel zeptat, jestli má ta Blašková vůbec na zaplacení, když se objednává chlást polívky, je teď ještě k tomu jitrnice. V tu chvíli, když se jí hostinský ptal, jestli má čím zaplatit, vešel zrovna jako na potvoru do hospody starý Blažek ještě se dvěma dětkama. Blašková musela peníze přiznat a tak si začali objednávat všichni tři dětci. Brzo účet přesáhl 1000. Na lístku už byla pěkná, nejen pivní zahrádka. A jak už to tak bývá, když spolu žijou dva alkoholici, on teda kolikrát stačí jeden, ale když jsou k tomu alkoholici oba dva a ještě k tomu chudí, tak je nevyhnutelný, že se začnou hádat. Ať už kvůli chlastu nebo penězům, to máte jedno. Tak za chvíli takhle mít peníze nebude, začala Blašková. Už je sakra nezvyk, co pak nevíš, kolik to bude stát, co nám potom zbyde? Když nemáš na chlast, to jsou ti dobrý, co babo? Když jsou to kamarádi, utrhl se na ní Blažek. Tvoje stará je pěkná megera, přidal se jeden z dětků. Kup nám ještě jednu rundu, růženo, nedělej, zkoušel to jinak druhý dědek. Tak aspoň ještě pivíčko, škemrali dětci, co si už svoje peníze prochlastali. Ale Blašková se nedala. Bylo jí jasný, že jedním pivem to nekončí. Zacálovala na baru útratu a z hospody se nenápadně vypařila. Ať si chlastají za co chtějí. Cestou domů si v krámě sebou ještě koupila flašku vodky. Hnedka jí načala, těšilo jí, že jí má jenom sama pro sebe a nemusí se s nikým dělit. Prosincovej den se schyloval ke konci. Slunce už zapadlo za obzor, sníh se v jeho západu třpitil a křupal pod nohama. Doma si Blašková pustila rádio, dřepla si na kanapé a mezi tím, co pokuřovala startky, strstala zbytek 40% vodky. Pak vytuhla hlubokým opileckým spánkem. Zanedlouho do bývalý vechtrovny dorazil starý Blažek a uviděl svoji chrápající ženu. Doma se svítilo a vyhrávalo rádio. Neprobudil jí ani jeho hlučný příchod. Byl pěkně vytočený, že žena zmizela i s penězma. Hostinský je odtamtud velice brzo vykopnul, chovali se tam jak dobytek, opruzovali ostatní hosty, rozlejvali pivo a nakonec neměli čím zaplatit. Kolem projel rychlík v 7, který tam nestaví tak hlasitě, až nadskakovali v kredenci skleničky. A Blašková pořád nic. Ty ses teda zřídila, bábo, zahalekal chraplavým hlasem Blažek, ale žádná reakce. Koupíš si vodku a mě nedáš ani loka, ty mrcholakomá, nepřestával. Zase se ani nepohla, teď jí nazval mrchou a ještě k tomu lakomou. To už mu nedalo, šel k ní a sebral jí z ruky láhev. Bába však ležela úplně tuhá. Sáhnul na ní a zjistil, že je úplně studená, jako ty jejich kamna. Krucinál, bábo, teď ty snatáhla bačkory. Chvíli s ní třásl, posadil jí, ale její bezvládné tělo se jen svalilo zpátky na kanapé.
Čertu s tebou, kdyby si tu vodku nevymlaskla sama, nemusela jsi takhle dopadnout. Co já tady s tebou budu dělat, to bych snad ani neusnul. Zabalil Blaškovou do té staré deky, společně s Rejčem a lopatou ji naložil na káru a rozjel se na hřbitov. Byla těžší než pytel brambor. Byla to pěkná fuška do místí na hřbitov, co je víc než kilometr daleko, neprotaženou cestou. Pořád se rozhlížel, jestli ho nikdo nevidí, ale naštěstí byli všichni zalezlí doma v teple u televizí. Brzo uviděl oprejskanou hřbitovní zeď. Otevřel těžká, zdobená hřbitovní vrata, která pod svou tívou jakoby zasténala. Spatřil hroby s věnci a svíčkami, jejichž plamínky tančily v lehkém vánku. Pod svitem měsíce z náhrobních kamenů zřetelně vystupovaly nápisy jmen zemřelých lidí. I on tady bude jednou ležet, napadlo ho, až ho z té představy zamrazilo. Na hřbitově zamrazivého prosincového večera byla velice zvláštní atmosféra. Hrobové ticho jen párkrát přerušilo psí zavití nebo sový zahulkání. Duše zemřelých jako by ho sledovali a celý ten hřbitov na něj působil velice tísnivě. Zapálil si cigáru a přemýšlel, co teď dál udělat. No co? Stará se uplastala, je mrtvá, mrtvý patří na hřbitov, na funus nemá, zkusí zakopat sám. Našel volný flek pod stromama, vzal Rejč a pokusil se ho zabořit do země. Půda byla úplně promrzla, kopat se nedalo. V tom mu přijel mráz po zádech, jako by mu někdo sáhl na rameno. Otočil se, ale nikoho neviděl. Přepadl ho strašný děs, rychle vyložil ženu z káry. Položil ji na jeden z hrobů, do káry naházel lopatu, Rejč popelil ji, uháněl domů na nádraží. Co bude s bábou dál, mu v tu chvíli bylo docela jedno. Ujišťoval se, že se o to postarají lidi, co přijdou ráno na hřbitov. Bude jasný, že on za její smrt nemůže, každý přece dobře věděl, jak moc chlastala. Nebudu se divit, že je po ní, hlavně, že s mrtvou bábou nebude muset strávit noc. Ještě by ho strašila a dávala mu to za vinu. Doma si lehnul v botách do postele, zakryl se novinama a brzo usnul. Na malém vesnickém hřbitově se za svitu plápolajících svíček po pár hodinách hroznou zimou probouzí stará Blašková na kost promrzlá. Kdyby neměla v krvi přes 4 promile, jisto jistě by tam umrzla. Vyděšeně zírá kolem sebe, kdeže se to právě nachází. Nemůže uvěřit vlastním očím. Co dělám na hřbitově, kde jsem se tu vzala? Když jsem byla doma. To přece není možný, že bych tady usnula, málem jsem tady umrzla. Drkotá zubama zabalená v dece. Se zavrzáním za sebou zavírá těžká hřbitovní vrata. Jde úzkou pěšinkou domů. Tak úzkou pěšinkou s větýma kolejema, kterou by mohla projet tak maximálně kára. Následuje nějaké stopy ve sněhu. Ty stopy směřují pořád rovně až k nádraží. A najednou jí to dojde. Dědek mě odvez na káře na hřbitov, myslel, že jsem mrtvá. Dostane na Blaška příšerný vztek, to snad není pravda. Myslí, že jsem mrtvá, nikoho nezavolá, odveze mě na hřbitov. Plácne tady se mnou a sere na to? Zmetek jeden, jen počkej, dědku, tohle to ti teda nedarmu. Přidá do kroku a míří kolem jednoty nádražní ulicí domů. Veme za kliku, dveře se rozletí. Celá rozlícená vidí dětka klidně chrápat, obutýho v posteli. Přes břicho má noviny, vlasy rozježený, pod hlavou umaštěný polštář od nemitejí vlasů, všude kolem vychlastaný flašky a ten bordel. Ten bordel a špinavý nádobí s vajglama, ve očích má Blašková vztek, cítí k němu jenom nenávist a zášť. Popadne jednu flašku a v totálním afektu švih a znova švih přes hlavu. Blažek vytřeští oči, ve výraze úlet momentu překvapení. Po spánku mu stéká čůrek jasně červené krve. Ruce před sebou v křeči svírají noviny a do třetice nejsilnější úder flaškou do hlavy. Jeho výraz tváře se mění na neurčitý. Ruce se svezou volně podél těla a pouští noviny na zem. Oči ztrácí jiskru a pomalu pohasínají. Potom už jen tupě zírají do prázdna. Blašková na něj chvíli kouká, pak sáhne pro krabičku a zapálí si startku. Pak starý ho převalí z postele na káru a veze na hřbitov.
Drží se větých kolejí a tak cesta ubíhá celkem hladce. Otevře těžká zdobená vrata a vyloží dětka na hřbitově na jednom z hrobů. Dneska jsem si ještě ani neuvařila to kafe. Bez pořádného kafe by to byl konec konců mizerný den. A ten já mít nebudu.